dnešním videu si zaskáčeme v Hopareně v Liberci a poté se vydáme na Ještěd. Hoparena je největší trampolínové centrum a jumparena v České republice. Je zde mnoho trampolín a různých překážek. V této jumpareně jsme si opravdu hodně dobře zaskákali. Poté jsme se vydali na Ještěd, který se nachází jihozápadně od Liberce, na nadmořské výšce 1012 metrů, což z něj činí nejvyšší vrchol Ještědsko-Kozákovského hřbetu. Se svou relativní výškou 517 metrů jde o 11. nejprominentnější horu v Česku. Na vrcholu se nachází známý televizní vysílač v technicistním architektonickém stylu. Stavba byla vytvořena v letech 1966 až 1973 podle projektu architekta Karla Hubáčka, který za ní obdržel Peretovu cenu Mezinárodní unie architektů. Ještěd patří k hlavním dominantám severních Čech a je symbolem města Liberec.
stars.